pravda, ale nás už to nebaví, už nic takového dělat nebudeme. Ale tak dost. Koukám, že vám budu muset připomenout základní andělské úkoly. Ale předtím se pojďme trochu rozespívat. bude vše znát a stane se nesmrtelným.
mohli byste ho ohrozit. Vážně chcete poslouchat a zahodit tuto šanci? Podívejte se sami. Z tak krásného stromu přece nemůže vzejít nic špatného. Má pravdu, to ovoce vypadá skvostně. To je výborné. Adame, ukryj si taky. Mně se nějak nelíbí, co jsme udělali. No ale Takový divný strach. no hlavně taky ne. Počkáme se tady. Snad nás nebude najde. No tak to vidíte, ty chudáci se ještě chtěli schovat. Taková katastrofa. No tak, polezte ven, polezte. No jo, no. Tak tady jsme. Jak by mohla napadnout schovávat se před vševědoucí. Uslyšeli jsme zahradě boží hlas, nevěděli jsme, co dělat. Tak jsme se schovali. To je mi stydlivosti najednou, Adame. To nebylo to správné řešení. Vidím vám až do žaludku, jak se vám tam válí ta souska z jablka, které jste neměli trhat. Já ho netrhal, to ona. Já. Jo, ty. Tak dost. Vidíte, hádají se jako lidé a přitom byli stvořeni k obrazu božímu. Proto je Bůh vyhnal z ráje. Ke vchodu postavil 2 anděly s plamenými meči. Tak co? Už téhle příběh chápete? Jaká je tedy další role andělů? Ne další, hlavní role. Bakař? No jo, strážce. Jasně, strážci. Jsme strážci božího světa. Je nám svěřen úkol bdít nad tím, aby se nic, co se dovnitř a ven dostat nemá, dovnitř a ven nedostalo. Opakujte tedy po mně. Jsme strážci. Jsme strážci.
jsem poslova, jsem služebník svého pána. Pojďte, odpočiňte si, posilněte se u mě. Telecí nebude? Takhle ne. Abrahame, rádi přijmeme tvé pohostinství. Kde máš Sáru, Abraháme? Ve stanu chystá pro vás tyhle dobroty. Vezměte si vzácný pánové. Máme pro tebe zprávu. Budete mít syna. No vidíte, už je to zase tady, ty držíte. Myslíš, není takhle. Ale pohoda, klídek, uklidni se, Abra. Všechny píše tvé. Už si to slyšel tolikrát. Ty řeči o těch hvězdách na nebi jako písku v moři. A o tvém potomstvu, jaké má. Víš, Abraháme, to, co ty Bůh sliboval, tak teďka se naplní. Ale vzácný poslové. Vážím si toho, že jste k nám přišli, teda přiletěli takhle zdaleka. Ale jaké to je možné, jsme už dost staří, vždy vidíte. Čekali jsme tak dlouho a pořád se nic nedělo, už jsme se vzdali na ně. Ale Abraham, Sáro, na naději není starý nikdo. Tak to vem vážně, Abraham, jako jsi to brala vždycky. Jsi příkladem. Jsi příkladem, ty tvé řeči s Bohem jsou u nás v nebi povinná čteka. Tak to vem vážně a sebe se trochu. No, vyřídili jsme, co jsme měli, tak my jdeme. A děkujeme za poslušnost. Tak se měj, Abraháme, a chystej kolívku. Neboj, nebude to tak strašný. No tak to by stačilo. Bylo to sice trošku jinak, ale to hlavní tam bylo. Tak kdo mi poví, jaká je další důležitá role anděla? Ose.
potom teďka nešťourej. To sem nepatří. A konkrétně tamhle ho máme. Je ve vězení. Co proved? Zase někoho zapřel, ten si nedá pokoj. Ale ne, tentokrát naopak hlásal před lidmi o Bohu, o radosti a o naději, kterou mu dává a o svobodě. Ale král Herodes to pochopil trošku jinak. A to měl Petr docela štěstí. Štěstí? Seš ty na hlavu padlej? Tomuhle ty říkáš štěstí, jo? Vždyť je to teď všude samej stres. Asi ti to trochu vezlo na mě. Jo, myslíš? A co ti jiní, kteří skončili na kříži nebo s hlavou na špalku, tak uznej, že skončit ve vězení je docela štěstí. Taková naděje do budoucna. Vstávej. Pojď, vezmi si svůj plášť a pojď se mnou. Stop! Vidíte to, milí andělé? Všímáte si? Soustřeďme si na našeho kolegu. Co je tohle za roli? Zachránce? No, správně, zachránce. Ale především anděl, posel boží, strážce a nestyďte se, vy to víte. No,
září, počala dítě a to se o ní říkalo, že je neplodná. Je to boží vzkaz, Marie, jsi těhotná. Jsem služebnice boží, jste se podle tvého slova. Tak tady máme vrchol naší práce. Co je tohle za roli, anděle? Prosím, není to tak nějak s Abrahamem? Ale ne, tady jde přece o mnohem víc. To není jako nějaká spěšná zásilka, doručím a odchod. Jen pouhé poselství. Tohle je zvěstování. Všechna ta zaslíbení se naplňují. Však se dívejte dál.